prášky z nikotínu, až budem desky obracet, omládnou nejméně o 20. Na sebe klidně můžou vzít číny, i když jsou z jejich písní evergreeny. Mejdan, mejdan podle plánu, podobá se plánu, a tak skončí kránu. Za Úsvitu mejdan, mejdan skončí kránu, a tak podle plánu. Za Úsvitu oslavíme maturitu. My máme prýma rodiče, nekoukaj dírkou na klíče. Vědí, že jsem tam musud dát zvládnem, zas jeden předmět my snad nepropadnem. Nosí nám další chlebíčky, v kuchyni myjou skleničky, přitom si připomenou pár